na model Gerber a jako jsem se těšil a vlastně jsem ho chtěl sám objednat na focení a na filmování, protože se mně líbí, jak, že to je variace na Higonokami. Tradiční japonský zavírák, ale je vylepšený framelokem, nerezovou čepelí a tak dále, to si povím později. Krabička je jednoduchá a poslední dobou na ty levnější modely. Gerber nic jiného nepoužívá než tohle balení v různých velikostech. Přirozeně. Máme tady ten palcový flipper, tak jak jsme zvyklí u nožů Higonokami. Navíc tady je teda framework, po kterým jsem vždycky u, nějakým, u nějakého pěkného Higonokami toužil. Jsou tam vidět podložky bronzové v čepu, No a čepel je takovýto hezký, sympatický, azijský tanto, hodně seknutý. Hodně ostrý úhel toho tanta. Mám radši pozvolnější, ale tady se to hodí. Jedna střenka je hliníková, druhá je přirozeně ocelová. Široký, dlouhý klips. Ocel 7CR17 no, prostě to Prostě je, chromolybdenka. Těch je tolik, že už dneska je těžko vůbec mezi nimi uh, určovat rozdíly ve vlastnostech, ale dá se to zřejmě. No, ale čistě z, z, asi na chemické bázi, protože z toho praktického hlediska jsou to tak zanedbatelné detaily v těch vlastnostech, že si myslím, že při běžném testování se to objektivně rozlišit nedá. Takže pěkný, sympatický zavírák. Moderní Higonokami.